Krásné písmo, které upoutá na první pohled, vyšperkovaný článek nebo plakát, který zaujme a dobře se v něm orientuje. To vše může být výsledkem kvalitní typografické úpravy. Vaši akademickou práci, grafiku na sociální síť nebo třeba vizualizaci dat pak dokážete pečlivou typografií pozdvihnout na profesionální úroveň. Jak na to? Podívejme se na několik typografických momentů, ve kterých se často chybuje a přitom má jejich zvládnutí velký efekt na celkový dojem z vašeho díla. Tak například správné české uvozovky. Ty poznáte podle toho, že vypadají jako číslice 99 a 66 a píšeme je tak, aby přímo obklopovali daný text. Snadno se ovšem může stát, že si je spleteme s uvozovkami americkými, které navíc některé textové editory, například Google dokumenty, používají jako výchozí. V českém a slovenském textu by se ovšem vyskytovat neměly. A také byste rozhodně v jednom textu neměli míchat uvozovky z různých zemí. A kam vlastně při použití uvozovek psát tečku, otazník nebo vykřičník? Pokud je v uvozovkách schovaná celá věta, napište tečku na konci věty uvnitř uvozovek. Pokud jde ale třeba jenom o název nebo jednoslovný výraz, napište tečku až za uvozovkami. Dále se podívejme na rozdíl mezi spojovníkem a pomlčkou. Je sice malý, ale pokud ho zvládnete, ukážete, že jste si dali skutečně záležet. Obzvlášť proto, že mnohé editory, včetně již zmiňovaných Google dokumentů, na chybu v použití spojovníku a pomlčky neupozorňují automaticky. Tam, kde na klávesnici nejspíš hledáte pomlčku, se ve skutečnosti nachází spojovník. Ten použijte, pokud spojujete části výrazů nebo slov, a vždy bez mezer. Pomlčka se pak používá například pro vyznačení přestávky v řeči, kde k ní z obou stran přiléhají mezery. Možná ještě častěji ji ale využijete ve smyslu až, od do, versus a podobně. V takovém případě ji pište zásadně bez mezer. Občas může správná typografie doslova změnit význam textu. Že nevěříte? Podívejme se například z matematiky. Pokud zapisujete procenta, je dobré znát rozdíl mezi zápisem spojení 40% a přídavného jména 40%. V prvním případě se píše před znakem procent mezera, v druhém nikoli. Obdobně funguje i používání znaku pro stupeň a další. Pokud toto pravidlo popletete, můžete nechtít poskytnout falešnou informaci. A když už jsme při těch číslech, zvýšenou pozornost věnujte také zapisování peněžních částek. Pokud chcete, aby byly dobře srozumitelné a hlavně čitelné, vždy je zapisujte celým číslem, za kterým přidejte mezeru a zápis měny. Můžete se u peněžních částek setkat i se starším zápisem, s použitím pomlčky místo 2 nul. Tento zápis ovšem nedoporučujeme používat. Všimli jste si někdy osamocené jednopísmené spojky nebo předložky na konci řádku? Nejenže vypadá smutně, ale také snižuje plynulost čtení textu a nevypadá úplně líbivě. Takových osamocených jednopísmených slov se naštěstí například ve Wordu jednoduše zbavíte, nahrazením obyčejné mezery pevnou mezerou, která spojku přilepí k následujícímu slovu a tím ji posune na další řádek. Bohužel, některé textové i grafické editory tuto funkci nemají. V tom případě se může stát, že budete tato osamocená písmena muset odsadit ručně. Je to sice mravenčí práce, ale věřte, že výslednému dílu hodně pomůže. Celkový vizuální styl dokumentu či grafického artefaktu dále velmi jednoduše ovlivníte tím, jak zarovnáte text. Rozlišujeme 3 základní možnosti zarovnání textu. Doleva, do bloku a na střed. Se zarovnáním doleva se setkáte obvykle u kratších či neformálních textů, ale dnes už je to i nejčastější způsob zarovnání textu v online prostředí a objevuje se také běžně v beletrii. Výhodou zarovnání doleva je, že je tento text pak dobře čitelný pro jedince s poruchami čtení, jelikož mohou lépe sledovat přetékání textu z jednoho do druhého řádku. Zarovnání do bloku znamená, že je text zarovnaný z obou stran a hodí se nejvíce pro odborné texty nebo tištěnou literaturu. Je velmi precizní. Nejméně používané je pak zarovnání na střed, které využívejte spíše pro speciální texty. Básně, citáty či různá oznámení. V dalších textech není dobře čitelné a mohlo by působit dokonce trochu kýčovitě. Vizuální styl a celkovou vyváženost textu můžete podpořit také sjednocením velikosti písma. Jednotlivé úrovně textu by měly mít jednotnou logiku, která čtenáři pomůže zorientovat se v hierarchii textu a pochopit, jak spolu jednotlivé informace souvisí. Aby celý dokument nebo grafika lépe lahodili oku, pohlídejte si používání velikosti písma ve stejném poměru. Například název dejte velikostí 27 bodů, nadpisy velikostí 21 bodů a normální text velikostí 12 bodů. Tedy využijte po každé násobek čísla 3. Na závěr si řekneme něco o volbě písma či fontu, kterým dokážete změnit celé vyznění textu.
Při rozhodování máte na výběr z mnoha variant a stylů, ze kterých si vybírejte vzhledem k účelu vašeho textu nebo grafiky. Jakýkoliv výběr nebo kombinace má šanci fungovat, pokud ho dobře promyslíte. Co si však pohlídejte určitě, je jednotné použití vybraného písma či písem v celém textu, včetně poznámek pod čarou a číslování stran. Typografická úprava textu či grafiky může výrazně ovlivnit, jak vaše práce vypadá, jak moc je na první pohled atraktivní a zda se cílovému čtenáři bude jednoduše a příjemně číst. Jak jsme si dnes ukázali, její kouzlo se může skrývat v drobných detailech a jednoduchých úpravách, které ale nakonec dělají velkou parádu a dokážou váš kreativní výtvor posunout na profesionální úroveň. A to se vyplatí.